Vážení občané, milí rodiče a milé děti, pomozte nám ozdobit vánoční strom ve Vítkově na náměstí Jana Zajíce. A to nejlépe vlastními ozdobami. Své ozdoby, pokud můžete, připevňujte na 50 cm dlouhý špagát nebo šňůrku a přineste je zde na náměstí Jana Zajíce v neděli od 13 do 16 hodin. Pokud byste chtěli vytvořit ozdoby, ale nemáte z čeho, přijďte si pro materiál každý den od 10 hodin do střediska volného času.